nebylo málo. I přesto platí, kde nestačí stroj, tam musí nastoupit člověk. Podpoře protistátních nebo dokonce kriminálních živlů. Často se podaří tyto úmysly odhalit už na hraničních přechodech. I tady se často najde zboží, které není zapsáno v nákladních listech své zákony. Proto také jsou na pohraničníky kladeny vysoké nároky v politické i odborné přípravě, znalosti cizích jazyků i na společenské vystupování. Naopak se nezapomíná ani na to, že hraniční přechod je místem, kde po mnoha letech poskytlo Lipno při částečném vypuštění pohled na bývalé řečiště Vltavy. Není to tak dávno, co se tady odehrála drzá provoz. Tady v pralese prý kilometr měří 1500 metrů. Zabloudit není žádné umění. Kdo chce, může spatřit i pohádkové bytosti. Celá Šumava i oblast Českého lesa, to jsou pevné hradby české země. Patří k ním odedávna člověk jako její strážce i se svým věrným pomocníkem a přítelem. Než se z těchto čtyřnohých uličníků stanou dospěláci, musí projít školou jako každé mládě. A ze všeho nejdřív se musí naučit poslouchat. V chovné stanici jsou na to odborníci. Není snadné vypěstovat z malého štěněte spolehlivého služebního psa. Vyžaduje to trpělivost podloženou dlouholetými zkušenostmi. Poslušnost a, řekněme, tělesná zdatnost, to jsou spojité nádoby. Obojí je předpokladem k dalšímu výcviku, například ve sledování stop nebo v obraně. Úspěch je podmíněn především vztahem psovoda ke svému psu. To není obyčejný pohraniční poplach. Kolik takových je do roka? Pohraničníci je už dávno přestali počítat. Rychlost násobena
Pohraniční akce. Nikdo neví, jak dlouho bude trvat. Odpověď na otázku, kdy se pohraničníci vrátí k rozepsanému dopisu domů, k partii šachu, k televiznímu přenosu nebo jen k zaslouženému odpočinku na svém lůžku po službě, bude známa v okamžiku, kdy se podaří narušitele zadržet. Hranice zemí socialistického společenství měří 10. Naše západní státní hranice. V dnešním třídně rozděleném světě je hranicí celého socialistického společenství. Je citlivým nervem. Nebylo a není radno se ho dotýkat. Už Přemyslovci nechali vybudovat okolo svého státu hrady, pevnosti a strážní věže, které ochraňovaly zemi. Jeden z hnědouhelných dolů Sokolovska nese název Žijeme v neklidné době třídně rozděleného světa. Válečná politika imperialismu i přes mírové úsilí Sovětského svazu a ostatních socialistických států neustále hrozí. Země socialistického společenství musí přijmout taková opatření, aby byla zajištěna jejich bezpečnost. Jedním z nich je i spolehlivá ochrana státních hranic. Ke službě na hranici jsou podle zákona o ochraně státních hranic povoláváni vybraní příslušníci pracujícího lidu. Od východu na západ, od severu k jihu není snad se žádným krajem naší republiky tak vžitá představa o hranicích jako se Šumavou. Mnoho poledníků a rovnoběžek, ale snad kromě moře a džungle má docela pestré přírodní podmínky právě v pohraničí. Odpověď bychom našli v historii a lidem této země nebylo dobře, když stráže museli její hranice opustit. Ne, aby se nebáli, ale jako věrné a nepostradatelné pomocníky mají pohraničníci psy. Na jejich výcvik je radost se dívat a člověka napadne, kdyby nás takhle poslouchali vlastní děti. Říká se, že pes je nejlepší přítel. Brek se ze svého zranění, jak se říká, vylízal a obklopen všemožnou péčí žil ještě několik let. Člověk a pes. O vztazích mezi nimi by mohli pohraničníci vyprávět celé romány. A také o smutném loučení, byť i jen po dvouletém přátelství.
Stůj! Jak se mění svět, mění se i život na hranicích. Mění se i lidé a důvody, pro které se snaží uprchnout před svým svědomím, povinnostmi či dokonce zákonem. V Muzeu Sboru národní bezpečnosti a vojsk Ministerstva vnitra v Praze na Karlově je poměrně rozsáhlá expozice, která poskytuje přehled o vývoji situace na státních hranicích od konce druhé světové války až do současnosti. Musíme naše ozbrojené síly, bezpečnost a konec konců i pohraniční stráž skutečně upevňovat. A už nikdy nepřipustit, aby stráže museli z našich hranic odejít. Protože hranice Československé socialistické republiky jsou také součástí hranic celého socialistického společenství.